Zdravím vás všechny a dneska bych s vámi chtěl sdílet dva takové prorocké sny, které jsem měl před mnoha lety. A já vnímám, že dnes je ten správný čas, abych je s vámi znovu sdílel. Říkám znovu sdílel, protože jsem je před mnoha lety sdílel s mnoha lidma, ale já vnímám, že naléhavost času, v kterém žijeme, a určitým způsobem jsem vnímal i, že pán mě k tomu vedl, přišla do toho bodu, abych tyto prorocké sny s vámi spolu sdílel znovu. A potom ještě budu s vámi sdílet takové vidění, které jsem měl tento rok, 21. března, během jedné naší ranní modlitby s manželkou. Chtěl bych začít sdílení těchto prorockých snů a tohoto prorockého vidění modlitbou. Bože, my ti děkujeme, že ty jsi Bůh, který mluví ke svým dětem. Ty jsi ten, který zjevuje svoje plány. A každý, kdo je ochotný naslouchat ti, každý, kdo je ochotný ztišit se před tebou a hledat tvoji tvář, takovému člověku ty budeš zjevovat svoje úmysly a plány. A my ti vzdáváme chválu a slávu. Ty jsi Bůh, který má moc nad veškerým časem, nad dějinami lidstva. A jako takovému Bohu my ti vzdáváme slávu. Mluv k nám skrze tato prorocká vidění a prorocké sny. Modlíme se ve tvém vzácném jménu, ve jménu Ježíš. Amen. První sen, který bych s vámi chtěl sdílet, tak jsem nazval sen o vytržení církve do nebe. Ale ve skutečnosti v tomto snu jsem zažil něco, co vypadalo jako začátek vytržení. Nebylo to samotné vytržení, ale bylo to určité prorocké varování. Takže rád bych s vámi chtěl sdílet tento sen, který byl jeden z nejreálnějších snů, jaký jsem kdy měl. Musím zdůraznit. Já většinou nemám sny, které bych si pamatoval, a proto věřím, že sny, které mi pán dal a které si pamatuju, dokonce i když jsem se probudil, tak tyto sny jsem měl pořád před očima. Měl jsem obrázek a byl jsem schopný to, co jsem viděl ve svém snu, popsat velmi jasně na papír. Byl jsem schopný to vložit do slov. V mém snu, v tomto prvním prorockém snu, jsem se najednou ocitl uprostřed velkého pole, které se rozprostíralo na rovné planině. A ta planina byla obklopená lesy. Pamatuju si, že tam bylo hodně stromů kolem. Celé toto pole bylo zaplněno stovkami, možná tisíci lidí. A i když to vypadalo jako obrovský, obrovský, veliký dav lidu, většina z těch lidí stála osamocena ve svém prostoru. Zahleděl jsem se směrem k nebi a to nevypadalo jako normální obloha, to nebe. Barvy byly úžasné. Žluté, rudé, zelené. Bylo tam i mnoho dalších barev, které snad jsem ještě ani nikdy neviděl ve svém životě. Také jsem jasně viděl hvězdy a komety. Pamatuju si záři hvězd a pamatuju si, jak ty komety prolétávaly kolem. Bylo to úžasné. Když jsem se podíval vzhůru, tak jsem na pravé straně nebe viděl blesky a slyšel jsem odtud hromobití. Poté jsem se podíval na levou část oblohy a i odtamtud se blýskalo a hřmělo. Pak jsem se znovu zahleděl zpět doprava a tam mraky z ničeho nic bělely a přešly do zářivé bílé barvy. Jak se tyto mraky pohybovaly po obloze, najednou jsem zahlédl postavu stojící v tomto mračnu. Instinktivně jsem věděl, že je to Pán Ježíš Kristus. Je zajímavé, když my zažijeme prorocké vidění, prorocký sen, tak v tom snu nebo v tom vidění my víme, že jsme se setkali s osobou Pána Ježíše Krista, krále králů a pána pánů. A jak jsem se tak díval do mraků na Pána Ježíše Krista, tak jsem uslyšel, jak sám sebe říkám, hle, beránek Boží, hle, beránek Boží.
Hromový hlas zvolal: já přicházím, buďte připraveni. Před nohami pána Ježíše jsem viděl nějaký nápis, ale nedal se přečíst. Ve svém duchu jsem však vnímal, že jeho poselství znělo, poselství toho nápisu: já přicházím, já přicházím. Poté jsem se znovu rozhlédl kolem sebe. Viděl jsem, že každý člověk stojící na tom ohromném poli se upřeně dívá do nebe. Jejich ruce byly v pozici uctívání směrem k pánu Ježíši. Stále jsem přitom viděl pána Ježíše, jak sestupuje na oblaku k zemi. A jeho ruce na ní též ukazovaly. V jeho očích byl oheň. Poté jsem se probudil. Když jsem přijal tento sen, sdílel jsem ho s lidmi kolem sebe, se svou rodinou, se svojí manželkou, přáteli, a také jsem o tomto snu mluvil během svého kázání v našem místním sboru. A jak jsem vám řekl, tak vnímám, že bych tento sen měl nyní sdílet s vámi, protože jsem vnímal, že pán chce, abych tento sen sdílel s více lidma. Bůh mluví ke své církvi a říká jí, aby se připravila. A já bych vás chtěl také, bratři a sestry, vyzvat. Připravte se na pánův příchod. Připravte se na to, že pán si přichází pro svoji nevěstu ve vytržení církve. Pán pánu a král králu Ježíš, beránek boží, ano, on se vrací pro svoji církev, vrací se pro svoji nevěstu. To druhé prorocké vidění, teda ten druhý prorocký sen, který jsem měl, ten se stal několik měsíců po tomto prorockém snu, ale pamatuju si, že to bylo ve stejném roce. A byl to úplně jiný prorocký sen, který jsem měl předtím. Tento prorocký sen jsem nazval prorocký sen o vlku. V tomto snu jsem se ocitl uvnitř malého bytu, takového, jaké se nachází v komunistických bytovkách. Něco mě táhlo k oknu v tomto snu, které bylo zavřené. Okno jsem otevřel a podle výhledu z něj to vypadalo, že se musím nacházet buď ve čtvrtém nebo pátém patře. Pamatuju si, že to bylo celkem vysoko, ale nebylo to zas tak vysoko. Podíval jsem se dolů a na zeleném trávníku jsem uviděl velice vzteklého divokého vlka. Díval se nahoru směrem ke mně. I když jsem byl celkem vysoko, přesto z něj šel strach. Bylo cítit, že ten vlk je plný zloby a nenávisti. Všiml jsem si jeho zlých a hladových očí, které upřeně se dívaly směrem ke mně. Na krátký moment jsem pocítil velmi silnou emoci strachu. Taková, jako kdyby vlna, která se přehnala směrem proti mně. A snažilo se to na mě nějakým způsobem zaútočit. Přestal jsem se proto na toho vlka koukat a okamžitě jsem se rozhodl zavřít okno. Několik sekund poté se vlk najednou objevil přímo před mým zavřeným oknem. Vydával zlé a zběsilé zvuky a snažil se dostat dovnitř bytu. On svými tlapkami jako kdyby škrábal na okno a snažil se dostat dovnitř. Z jeho úst vycházela pára a sliny. Byl velmi, velmi rozuřený a frustrovaný z toho, že jsem nechtěl otevřít okno, aby mohl vstoupit dovnitř. Najednou jsem slyšel sám sebe, jak říkám: Satane, napomínám tě ve jménu Pána Ježíše Krista. Nemáš žádné místo v mém životě, v mé rodině, v mé církvi, v mém městě, na mém pracovišti a v mém národě. Jakmile tento sen skončil, probudil jsem se a pamatuju si, že to bylo uprostřed noci, že byla stále ještě noc. V mé mysli se tento sen znovu a znovu promítal. Okamžitě jsem požádal pána, aby mi k tomu snu dal výklad. A na mysl mi přišly tyto verše, proto jsem si sedl a okamžitě jsem si tyto verše začal zapisovat a vyhledávat v mojí Bibli. Já bych chtěl teďka tyto verše s vámi sdílet, které mi přišly k tomuto snu. Matouš 7, 15, 16. Dávejte si pozor na falešné proroky, kteří k vám přicházejí v ovčím rouše, ale uvnitř jsou to draví vlci. Poznáte je po jejich ovoci.
Sklízejí se snad hrozny z trní a fíky z bodláčí. Pán mi jasně ukázal, že je důležité, abychom byli ostražití a opatrní. Máme autoritu a zodpovědnost chránit své blízké a své životy od útoku nepřítele. Našimi zbraněmi jsou Boží slovo, jméno Pána Ježíše Krista, krev beránka a slovo našeho svědectví. Další verš, který bych chtěl s vámi sdílet, je ze Zjevení 12.11, který právě potvrzuje to, co jsem řekl. Zvítězili však nad ním krví beránka a slovem svého svědectví a nelpěli na svém životě až do smrti. Přátelé, bitva je stále intenzivnější a je proto důležité, abychom zůstali pevně stát na Božím slově. Nedovolme žádným falešným doktrínám, žádnému falešnému učení, které není biblické, aby mělo jakékoliv místo v našem životě. Zůstaňme pevně zakořeněni na vyučování Bible. Nedojdeme do bodu, kdy se budeme vzdalovat od opravdového, čistého, jasného evangelia a od čistého biblického poselství. Zde je ještě pár veršů, které se k tomuto tématu také vyjadřují. 1. Timoteovi 4, 1 až 2. Duch říká jasně, že v posledních časech někteří lidé opustí víru, aby následovali bludné duchy a démonické nauky. Prolhaní pokrytci s cejchovaným svědomím. Matouš 24, 10, 13. Tehdy mnozí odpadnou a budou se vzájemně zrazovat a nenávidět. Povstane mnoho falešných proroků a svedou mnohé. A proto se rozšíří špatnost, láska mnohých vychladne, kdo však vytrvá až do konce, bude zachráněn. 2. Tesalonickým 2.3. Nenechte se od nikoho žádným způsobem oklamat. Než ten den přijde, musí nastat odvrácení od Boha, musí se objevit ten bezbožník a zatracenec. 2. Timoteovi 4.3. Přijde totiž doba, kdy lidé nestrpí zdravé učení, ale budou se podle vlastních chutí obklopovat učiteli, kteří jim budou lechtat sluch. Odvrátí uši od pravdy a uchýlí se k bájím. Ty však buď ve všem střízlivý, snášej útrapy, konej dílo kazatele evangelia, naplň svoji službu. A poslední verš, který s vámi chci sdílet ohledně tohoto prorockého snu, je s Galackým z 1. kapitoly, verš 8 a 9. Kdyby vám kdokoliv, ať už my sami nebo třeba anděl z nebe, kázal jiné evangelium, než to, které jsme vám kázali, ať je proklet. Znovu opakuji, co jsme už řekli. Pokud vám někdo káže jiné evangelium, než to, které jste přijali, ať je proklet. Toto jsou silná slova. Musíme si dát pozor na to, jaké evangelium nasloucháme. Jakému evangeliu nasloucháme. Bible mluví o tom, že evangelium, které je přijaté od člověka, rozředěné, taková vodička, takové mléko, a je evangelium, které je dáno od Boha. A to je evangelium kříže. To je evangelium pokání. To je evangelium o tom, že jsme všichni zhřešili, ale Pán Ježíš Kristus přišel, aby se stal tou smírčí obětí na kříži. A na kříži on prolil svoji krev, když hřeby prošly jeho rukama a nohama, když mu dali na hlavu trnovou korunu, když krvácel ze svého těla, když jeho záda musela být v obrovské bolesti a agonii, zbičování, tak on zemřel na kříži, aby zničil skutky ďábla, aby zničil moc hříchu, aby zničil moc smrti, aby my jsme byli zachráněni v něm. A poté, co zemřel, tak byl dán do hrobu a třetí den vstal z mrtvých. A to je ta dobrá zpráva, že Pán Ježíš Kristus vstal z mrtvých. A ukázal se mnohým a pak vstoupil na nebesa. A Bible říká, tak jak odešel na oblaku, tak se znovu vrátí pro svoji církev. A to je to, čemu my říkáme vytržení církve. To, co jsem s vámi sdílel v tom svém prvním prorockém snu. A toto je opravdové evangelium. Evangelium toho, že my potřebujeme přijít pod kříž v pokání, v touze změnit své životy a vydat svůj život Pánu stoprocentně. Já věřím, že tento sen, který jsem měl o tom, jak se ten vlk snažil dostat do toho bytu, je prorocké varování pro tělo Kristovo, pro církev.
Modlím se, aby každý jednotlivý věřící zůstal silný a na zdravém základu biblického učení, a to až do konce. A poslední prorocké vidění, které bych s vámi chtěl sdílet, tohle to není sen, tohle to je vidění, které jsem přijal během modlitby, kdy jsme se 21. března tento rok s mojí manželkou ráno modlili a chválili jsme Pána. Tak taková první věc, která se stala, byla, že jsme vnímali, že já jsem začal vnímat velmi silně, že Pán mi zjevoval, jako kdyby otevíral duchovní prostor kolem nás, a já jsem viděl, že andělé spolu s námi chválí Pána, že se přidali k naší chvále a chválí s námi Pána. Toto prorocké vidění jsem nazval prorocké vidění Pána Ježíše na trůnu v nebi. Během našich modliteb a chval jsem byl vzat do nebeské svatyně. Sloupy v té svatyni byly jako v Šalamounově chrámě. Na podlaze bylo něco jako zrcadlo, jakoby vodová podlaha. A před sebou jsem viděl trůn a na něm jsem viděl beránka. Věděl jsem, že to je král králů, pán pánů, že to je Pán Ježíš Kristus. Ve své pravici držel blesky a hřímal s nimi směrem k nebi, směrem k zemi, z nebe. Jeho oči byly jako zlatý oheň a měl dlouhé vlasy, které vlály ve větru. Připomínalo mi to vidění, které měl apoštol Jan v knize Zjevení, když popisoval Pána Ježíše Krista, když se mu Pán Ježíš Kristus zjevil. A když jsem se díval směrem k Pánu Ježíši, jak tam seděl ve svém majestátu a v moci a v autoritě, tak Pán Ježíš ke mně promluvil a řekl: s obrovskou láskou miluji svoji církev. Miluji svoji církev. Toužím po své nevěstě. Toužím po své nevěstě. Pak jsem viděl v ten okamžik, když vyřkl tato slova, že blesky z jeho pravice zamířily k zemi. A hlas znovu pravil. Pán Ježíš znovu řekl: dal jsem vám autoritu. Kažte evangelium, kažte dobrou zprávu. Vnímal jsem, že nebe je zemi mnohem blíže, než si lidé vůbec dokáží představit. Nedokážu to popsat, ale vnímal jsem, že nebe bylo velmi, velmi blízko zemi. A též jsem vnímal, že kolem Božího lidu je obrovská andělská aktivita. Tyto všechny věmy mi byly zjevené v tomto prorockém vidění. Když jsem se díval na Pána na trůnu, tak jsem z něj vnímal mnoho rozdílných emocí ve stejný čas. Vnímal jsem a cítil jsem obrovskou, velikou lásku, kterou Bůh má k lidem. Cítil jsem obrovské a úžasné slitování ke ztraceným a k těm, kteří jdou do ztracení. A vnímal jsem, že Boží srdce opravdu je ve velké lásce vůči těm, kteří potřebují být spaseni. Ale v ten stejný okamžik jsem vnímal, že Pán Ježíš Kristus má obrovský stek na ďábla za to, jak škodí lidstvu celá ta staletí a tisíciletí. A vnímal jsem, že Pán se těší, že už s ním brzy skoncuje. A toto byl konec té mé vize. A ta vize skončila slovy, které znovu přišly od trůnu, když jsem slyšel velmi jasně, jak Pán řekl: žeň přichází. Před probuzením musí být pokání. A já jsem vnímal, že jako kdyby tato slova prošla mým duchem, a vnímal jsem, že ano, Pán chce přivést mnoho lidí do svého království, nechce, aby nikdo zahynul, chce, aby všichni byli zachráněni, ale důležité, aby lidé rozuměli tomu, že potřebují opravdu činit pokání, že potřebují přijít před Boha a litovat svého života, svých hříchů, které žili bez Boha, ty životy, že potřebují toužit po změně svých životních stylů, svého myšlení, svého mluvení. Vnímal jsem, že Bůh chce skutečně proměnit celé naše životy. A to byl konec mé vize. Takže já jsem s vámi chtěl sdílet tyto mé dva prorocké sny, které jsem přijal před mnoha lety, a tuto prorockou vizi, kterou jsem přijal tento rok. Já věřím, že budete požehnáni a že
Pán k vám bude mluvit a že Pán vás povzbudí v tomto čase. Žijeme v úžasném čase, žijeme v čase, kdy věřím, uvidíme příchod Pána Ježíše Krista pro svoji nevěstu. A je důležité, aby jsme vytrvali do konce, aby jsme zůstali pevní, pevně stát, ukotveni na Božím slově, na základě Božího slova. Aby jsme se dívali směrem k nebi v očekávání jeho příchodu. Aby jsme byli ochotni sdílet evangelium s těmi, kteří jdou do zatracení. Ale aby jsme kázali opravdové evangelium, čisté evangelium, neředěné evangelium. Ale aby to bylo evangelium kázané v lásce, soucitu a slitování, ne v nějaké tvrdosti srdce a zákonnictví. Takže jsem vás chtěl tímto povzbudit, dokoliv budete poslouchat toto poselství, a chtěl bych ukončit toto poselství krátkou modlitbou. Pane Ježíši, my ti děkujeme, že ty mluvíš k svému lidu skrze Ducha Božího. Otče, my ti děkujeme, že již brzo budeme shromážděni s tebou. A já se modlím právě teď, aby si mluvil ke každému člověku o naléhavosti času, v kterém žijeme. Že tento čas je o tom, pane, já se modlím, aby si zjevil lidem, aby šli na kolena, aby se postili, aby činili pokání, pokud potřebují činit pokání, aby volali k tobě. Ten v tomto čase ty voláš svůj lid a voláš lid země, čiňte pokání, čiňte pokání, vyrovnejte stezky páně, připravte cestu pro příchod pána, pro příchod Mesiáše. Ať tam není žádná překážka mezi vámi a mnou. Srovnejte veškerý hřích se zemí a nechte ho, aby byl přikrytý mojí krví, krví beránka, to říká pán. A to je moje modlitba. Aby každý člověk tě opravdu poznal, pane, aby poznal tvoji lásku, tvoje slitování, aby každý mohl vstoupit do tvé přítomnosti. Tak se modlím, aby toto video bylo mocným povzbuzením ve jménu Pána Ježíše Krista pro mnohé. Amen. A zakončím toto video s voláním: Pane, přijď, Maranata, Pane, přijď.